Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle bude sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. On tak masí přímo. To si děláš píčo za mě teď, ne? Enemy spotted A. Ale jako to rozjíždí, jo? Tak toho to bylo premiéra. Kamo, můžu to... Chodí zlu. Tak zvaně. Aha. Jsi lost, jak ty foto. Jo, teleport's ready. Já jsem vymyslel ale... Ale bylo dobrý, jo? A moc ne, tak to seš kokor, jako já si to vymyslel, ale jste piče, jo? Jordana. Jako než se dostanu do sajtu, tak mám 20 hápek, no? Slu. Komu se, ty jsi profesionální PC technika, nechceš poradit. Jo, she's no. Nice. Bo, piču se hlaď, to portu. Jo, seš, man. To jsem ani nechal. Uslyším mě, když to přebil. Ne, portu? Tady v byli, to. Ne, já jsem v portu, já jsem měl slyší náčku. Nevím, to je na A furt? Co jaká mám ďávala? Tam ho, co je, piče, to se mnou je, vole. Nejsem schopen nic trefit do piče. Taká se vyhlela do Bčka, no. Da. Triple. Demit! Jde vám záda! Tak, dostan hlavu. Last player standing. Vápně. Pičo. Tak jsem přeskočil, aha. Avšak. Kamarka, vola. Oho! Měš za debil. Hráš za jet. Musíš jedno zabít, musíš pěhat na kous, nikde. Musíš to jen na ver 2 aspoň. Tak to prohrál. Pane Huka, to dáš. To dáš, ksi. No, samozřejmě, já jsem spásal. Slabý kripl. Můj brimstone je tady. Mě, to piči ta svině, vole, nejdem tam, ale taková mrtka. Nesnáším to rejsku, vole. Ty do piče. No, tohle se přiletí, vole. Koko zlé na pama, prostě, kámo. Já tam přigánek, pojď. Pojď tam, pojďme, pojďme. Pojď zpátky, musí. Kurva, to jsem nechtěl, kámo. Pojďme jen ne, nebo? Můžem, no. Píče, co tady má za hovna? Aha, to je... Jo, jo. Ale to byla vymyšlená moc, já nevím, co to je, protože mě do toho mluvíš. Já jsem Jarovan Frek. Víka furt u kemi, ví. Powder. Obal to? Že jo. Nejme asisty. No, mám je z 80. A dám tě, že jo. Mě z 80. Taká ekolka podkopám, vole. When is pushing, I think. Do kolikáťáku jdeš? Do třetíáku. A jako nevím, jsem tak prostě píšet o škole, že 26. července. Už to pomalu. Bole, robot. 20. To jsi ty. Jsi jak píšu teď, ne? It was flash, sorry. Sova. Elbow. To je master, to je Yoru master. Elbow. Tak máš? One enemy remaining. To je on prostě. Aha, prostě on. To je prostě Yoru one trick. Ten Sova tam byl. Alá! Nice, well played! Alá! Takhle mi říkal wait for flash, ale dostal flash, no, koko. Let's rotate, I think. One man, I bet one smoke and we rotate.
To je srač, já jsem si nebyl jistý, že to je píče týpek nebo... Let's go jít. No jo. Ale pomoc! Ale kurva pomoc. To skákáš vždycky první, vole. No jako, Sova se tam prostě zakampil, no. Ignác, vyjebanej. Yeah. Oh yeah. That, oh no. What's in that? Mitzi's look. Don't die. What's over there? Tell me, say. Sport you to perdala. Mraven a grevil. Nice shot. Co? I've got your trail. Ale jo, píči, vole, s trailem. A tam zas boje, kámo. Je v tom? Čem? Je v zavama, ale? Kámo, mě na tom, já už vás mrdám, píče. To bejky, kámo, už vás fakt mrdám, píče. Sam neskáču ani jednou, píče, jsem vzadu oko někde z kafe. Fakt nebo jde, píče, tam vždycky skočí ani kdo mě pomůže. To byl tlač. Tak pojď Peku, skoč tam, ale čuráky. Tu mám jeho, tu mám jeho, let's go back. Ten špek tam prostě neskočí, ty piče. 20. To jsem spam. Aha, jdeme? No, stal pojem špekou, nekdo. Backside, backside, backside. Backside, backside, zrody. Tak špekou, nekdo stal pojem. Take flight. Co jsem ten nejde si mě. Aha, tak teďka nejde proběhne samozřejmě. A bohužel jsem dostal přes pičo. Nejde, nejde. Kam se tady zasmal do piče? No nevím. Já už bohužel raz nemám, ale tak jo. No, jo, jsem se takový step proštěstí, no. Aha. To je slova byl, moc nebavuje úplně. To zajímá, že se robit. To je kurva. Launching smoke. Na záda půjde se mnou portnout. Jo, portnout někam, no. Jo, půjde záda. Smoke asi, no. Launching smoke. Enemy spotted A. One enemy remaining. Nějaká liška. Jeeeee, mocená. To, to viděl, jak tvoje obecenstvo tak má? Ale. To mám maky, co? Ty jsi mě. A do píči. Mám dát, mám dát. Jsem hladný, maybe? Ignác? Aha. Tak jsem chtěl říct, co tam nemyslí boss dvala. Bohužel, pomoc jsem neostal. Já. Pomínal, vole, si čupnul na se opět. Píčárně píkne někdo. Potřebuji heal, potřebuji heal. Bude čekat na kill. Bude to běhle, že? Bude to běhle. Kamo, so, tak ne, on to zpravoval z té pravý strany. A hrajem na kameru, chápeš, on je pěkná. Aha. Vyma to kameru. Má to Ačka. No charges left. Protože u lamp, ha? Aha. To je huge. Hráč, bro. Jsme mohli fát třeba, jak? Na, na, na. One enemy remaining. Portně, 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 portně. Tady vole byl. 30 seconds left. Proč se necháváš boostit? My se necháváme boostit jak to, že vole jsme prohledali dvě hry, vole. My jsme to sám vedlo ohromně a týmem MVP, vole, a budeme tady psát hovno, jako sádám dám permu. Mám žel fotr má raka, vole, čurák. Time to jump.
Zad. Tak na. Spike na hlavě hit, pičo. Co? Jako já jsem pro supportě, no, a pak jsem zapnul flash. A spike, jako ta. Má tam pep. Jo, ona je air levela, jako to zvíře, že jo? Raka, prostě červený, vole. Jedno HP, jedno HP. Oli, Cypher is 1 HP, 1 HP Cypher. To doufám, že má. Smoke. One enemy remaining. Molly. Jsi řekl, že to je bon. No one who runs! Close, pušeno. Jsem rád, že utíkám před nejdem a můj Ignaz dělá co přesně, píčo. Oni si to cenu. I've got your trail. On na. Mě hodí do prámu zrovna. Scanning ahead. Tak prostě, to je za toho, to zase za pozičku, kámo, pravo. Beacon down. Tripo. Tak asi neexistujeme, teď jenom jít. Ano, mobilu, jo. Já hlavě jdou svůj. Lakaka. Takže nevím, co tady tak to jako vysvětlil. Že za mesi se platí. Byl jsem tam mesnul zas. Už je znamení, že musí být pauza. Headshot. A pak se nám, tak se půjde mainový mrusk. Ano, večerní mainový mrusk. To je jenom pro předplatitela. Jako Echo to ještě zdrobí, to ještě ani nevíte. Tak dám. Let's go, let's go. Bohužel. Karasa se na zpomíně. Jsi, že... Just pitch your wool. Just pitch your wool. Take flight. Can you smoke? Jako na... Bad smoke that you. A jen to čeká, až na prostě usná. No pojď se na to smoky, jako ledět. To je výborný, no. Nevidím, že jsem se smoke. Já tam kepa. A neprojdou, ne? Já jdu. A najdu claim note, prostě, on tam je s gadgem, vole. Can you ult it, baby? Jdem s tam? You fuck it. Oh! Hej! Kokota. Co? Mám ten, ten normální. Chlapce? Jako já dám jeden kill a můj tým umře. Do AK prazu. Není mě, není mě. Je to bačka. Nechpíš. Hoďal jsem, prostě nemám na fake klona. Ne, se do samfana. Já tam asi do psychoplay, ale moc se na... Kočele, ano. Se rozumí. A vy se dáme ti. Kdo si aha. One HP, one HP si, Cypher on site. Ta děvka. Jeden kart, no. On to plantal inside asi. Cypher one tap. You take 120. To dá se zvej. Aha, tak tady se to zrobí, vole, no. Pohodě. To je pod kontrolou. To se zvej nepotřebuje. Já no Brunslek. Ty mrtko fortnetácká, zavři si tu tvou masnou hubu. Kér se prostě píšeš, vole. Ale má ale lepší. Tak to prostě vole. No chance. Kurva. Tak to prostě hrajte takhle, jak zase není matky slabý. Tak jo, ty penal se napležela. No jako. Ale nevidím přes smoke. Tak mi jsem hodil tu kameru do píči. Už to máš heal, nemáš? Ticho. Tak krepo. Mám. Podle mě, on je zlem. Je tam. Enemy down. One more. Ještě jeden, ještě jeden, one more. No, jak mi zlut. Je Marklena, jo. Mám spíš strach, je ten Omen, vole. Oh my god, to je slabý čurák. No, jako... Já mám strach, kde je ten Omen. Dobrý, v klidu. Nemůžu ho plantnout, nemůžu ho plantnout. Jsou na sajtu, oba asi.
Jako prostě portal. One enemy remaining. Pode mnou somehow. Going B, going B, going B. Musíte tady zůstane. Pojď il. Backside to. Já jdu na B prostě. Ne tam, nepikuj, nepikuj. Máš alarm bot, tady. Tak je B, je B, je B. Ale. Se náma, nebo se náma. Banana shake. Kurvy jedny, vole. Čekaj, oni mají baj nebo jako? Oh, ne. Co dělat tady, ty pi... Takhle kakas tam čupí ještě, no. Já jsem na hec v diglu, vole. Taká kabeláčka. Ale no tak. One enemy remaining. Hashtag stop boosting boost band. Pane se nám rozjíždí, vole, revoluce v chatu. Hackers ty má v využení moje 14, vole. A jsme doma, že jo? Závidí jenom ten fame boosta. Nemůže se nechá rozhodit. Konec, jo, tak, aspoň, píči, aspoň je sranda, aspoň se tady nechá rozhodit. Tak já si opracuji, já jsem dám volá, dám mu ten rankček. Jako mě to píči, jo. 30 seconds left. Jo, ani vyhledě tohle kolo, bo. Piča. Jo, to prostě umřel. Tu mu dal za hard clear. Lakaka on top, ty vole. I know exactly where you are. To je sráč, to je over, na to stále vyhrál, týpek. Vyhrál. Máš flash. Na tebe se navíc hrál. Vyháš flash a vyskoč. To nevím, jestli je úplně rozumný takhle hrát. Ale nechám to na tebe takzvaně. Pane Víč, já jsem měl přesnou informaci o tom, kde je pocena, já jsem věděl, kde sídlí. Máš vyháš s nožem, pane. To je půjde za ránku, protože moc... Protože je D3. Ať to. Bohužel. Píč, já těm bratrám kramo. Jako, volni to nemá, pušni to. No ale jak asi mám vzít ten orb? A já potřebuji orb, ne ty. To se zarybil, ty vole. Jdou to, jdou to. Right here. Enemy spotted A. Spike planted. Jak on tam? Tam máš to, že myslel takovou, já jsem hovno do píče. Jsem legit, hra zas. Last player standing. No, já chápu, prostě lidi prostě jaké dvou spíky, vole. Ale jo, fangu. Hele, tak pro tvýho fotera, vole. To ne, kámo. Proto já si na své fakt prohrá nebudu, ale... Vole, tm. Úplně všechno tady na mě naházeli, když smrdí. A ne, portula kaká, ty pičo. Smoke's down. Teleport's ready. Nejde prohrát tohle. Ne. I know exactly where you are. Ne, no, protože já mám kouf tady. Víš, jo, vyhraje to ještě. Máš VIP, Brima, Vandal. A, Ačko, vítej. Vítej. Počkej na ně, kámo. Spike planted. Ah, drop tam play. Stim beacon here. Může být pod tebou. Právě. Tam není. Ježiš. Trpa, trpa, musíš. Last one enemy remaining. Možná bude runoval, je to lampe, ta buffa, legit. To je half. Proč to? Ty pičo. Aaaa, GG. Ježi, to byl vstát, že? Ty pičo.
to poslal to dobře, 144 Hz bylo se jako nahrávené. It will be, guys. A dobrá. Je porta, porta. Out! To nepá, on se porval. Aspoň se vítající holub. Porta nebo na? Na. Já radši uteču, víš jak. A tak nosem. No, when is... No tady, to venka kouka. Oba sajnám, chci dupnout. What are you doing? Yeah, 20. 20. To je lost, kamo. Ten je lost, server na jedno. Elbow a side. Spike planted. Pušně toho sajto, pušně toho sajto. Sanka, ty pičo. Tohle trousas, ty pičo. Jako já byli v tom prostě retard. Decoy. To dá, máš hrdu. Mě chybí ARP data. To se chcípne, Jacka. Já vím, no. Haha, nikdy nevíš, že? No charges. Ty pičo. Ale nejde to prostě, pičo, skočit. Ty pičo. Last player standing. Jsem vlaka KM best player? On nebude čekat portu. Já mám prostě vyšla na mnohé drapy. Hlavy ne. Ty... Aho kurva. Ty kako. To ještě je prvé. No, tak to je ne. Ano, proč bych šel tak, kvěle píčka. Trouhle jsme nic vykalo. Kanacháme hrát dva kriple na B. Kam běž tam někdo do píči? Pojď dole. Aho, to bylo. Nowhere to run! Pičo. Nevěřím. To mě snad šarý zrak, ale. Ne, to je kamo, to je takový potrat, takový potrat. Kurváčka. Co dále, teraz no. Co? Posral, ne? On má proti ná. Musím nám tady zůstane, paní Rostnaš. Měl to nechat plan. Spike down A. Spike down. To tady byla doslova, na šestu zase. Takže ani byla hůzce, že? One enemy remaining. Ale starý. Starý. Starý je zase natřel běvala. Naše hra bude na Discordu pro tě tři sabě. Děkuji za flash. Ty pičko, co tam bylo tak? Zdravu šambot. Jako, 130 domen, kamaráde. Tohle tam moc prodělovat nejde, podle mých plánů. On má někam ty pičku. Jsou v buffe, vole. On má někam portnu, ale. Že je v rampách už. No do piči, jak tě tam nejde. Kamo, co mi dává prostě? Už ty piče, bro, už se píhám. On to fakt byl vpravo. Teleport red. Bring the showers, if we can. Last player standing. Mujalskaj se prostě rozbíjí. What are you doing, fucktard? Spike planted. Skaj se prostě rozběhne, ale s fantomem, no bohužel. Co dělá? To je super, ale to vás. On je ulti, to něco dělá. A ten ninja refuse. O, pozor, ale čo? O, ty pičo! Open it, Half it. Dělá. Half. One head. Ty pičo, to ti jebe. Teď tam je rozdíka, tady bude být jako hodit. Defenders win. Tak sakra. Tak poslouchej. A my se tak, chci se zeptat, jestli boost band je silver nebo gold. Když jsem to napsal do chatu, dostal jsem permu. Je to kvůli. Kámo, proč mě to bude čteš jako, ale... Ten ty bude mám hodně minuty. Kurák Jack.
Jako Buzben, vole, po jedný výhře, bo já jsem tam před nejlepší hráč, ale...